Zdravíme diváky u zajímavého tématu, které se jmenuje Kraniosakrální biodynamika. Já jsem rád, že můžu přivítat ve studiu Stanislava Zapletala. Dobrý den. Dobrý den. Který je organizátor a který si pozval do naší země zahraniční hosty a rád by nám je představil. Já bych vám rád představil Badrénu Čumi, naši lektorku, Kaviho Džemin, lektora, a Karin Heřmanskou, která nám bude překládat. Já jsem se k této terapii dostal a k pořádání těchto kurzů takovou trošku delší cestou. Původně jsem fyzioterapeut vystudovaný, ale záhy po škole jsem začal přemýšlet, že mi ta terapie úplně neuspokojuje, že mi tam chybí nějaký rozměr, a začal jsem hledat, čím tu terapii obohatit, co tam přidat, a přes různé metody a svoje prožitky a zkušenosti jsem se dostal až k biodynamické kraniosakrální terapii, kdy jsem tuhletu metodu studoval a posléze jsem chtěl tu metodu poznat víc do hloubky, a shodou okolností jsem získal kontakt právě na Badrénu a Kaviho a požádal jsem je, jestli by byli tak ochotní, nebo jestli by mohli přijet do České republiky, vyučovat tuto metodu, tento přístup. A jsem rád, že přijeli, a v roce 2007 začal první oficiální výcvik profesionálních terapeutů v této metodě. Já sám jsem tento výcvik absolvoval a musím říct, že to byla hodně zajímavá práce, která změnila nejenom můj terapeutický přístup, profesionální přístup, ale také částečně změnila můj život. Bylo tady ten zážitek, to, co vlastně vás přivedlo k tomu rozhodnutí, že ta biodynamika je to ono, anebo už jste se rozhodl, jakmile jste se dozvěděl o té metodě? Byl to ten prožitek, anebo ta metoda vás oslovila jako taková? Ta metoda mě oslovila jako taková, já jsem opravdu hledal a oslovilo mě to, že tito lektoři mi byli doporučení zase jinou lektorkou, s kterou jsem měl velice dobrou zkušenost, a tak jsem pozval tyto lektory. Jo. Tak my se asi zeptáme lektorů, jak se k tomu dostali a co to vlastně ta docela s tím zvláštním názvem, ta kraniosakrální biodynamika vůbec je. So we are now going to ask our lecturers how they came across this method and what does this method with the strange name craniosacral biodynamics actually mean. It sounds scientific, ono to zní tak vědecky. Sounds scientific. Scientific. You know, I would like to say hi first to our viewers. Nejprve bych chtěla diváky pozdravit. And say that it's a pleasure to be in Czech Republic and to be teaching here. Ráda bych také řekla, že je pro mě potěšením být tady v České republice a učit tady. And that we have been in Czech Republic the first time invited. I think we heard today it was 8 years ago, so long, you know. A poprvé jsme do České republiky přijeli, jak jsme právě slyšeli, před 8 lety, to už je tedy dlouhá doba. And we do find people here extremely available to what we have to offer. A zjišťujeme, že lidé tady jsou velice přístupní tomu, co my nabízíme. So it's a pleasure to be here and to teach people. In this training right now, it's from people from Czech Republic, but also from Slovakia, and that's it's really it's a very satisfying place to work. Je pro nás opravdu potěšením být tady v České republice a vyučovat tady naše kurzy. A teď v tomto současném výcviku máme studenty jak z České republiky, tak i ze Slovenska. A je to pro nás nesmírně uspokojující. Jo. A jak jste se k tomu teda dostali? And how did you come by this? Yeah, that's a long story actually. Long story. To je dlouhá historie. I would need to go back to maybe 35 years ago. To bych se musela vrátit v čase tak 35 let. And what's really interesting for me to be with this work for so long is how much it is still able to evolve and unfold and change. A zjišťuji, že je velice zajímavé na této práci, díky tomu, že už s ní
pracuji tak dlouho, že je stále schopná se nějakým způsobem proměňovat a vyvíjet. Rozbalovat, že jo, řekla. Odvíjet. I mean, you asked for an explanation for the word biodynamic. Yeah. Také jste nás požádal o vysvětlení toho výrazu biodynamika. And maybe that's really what it means to be able to be with the dynamics of life and respond to these dynamics in the learning of this method as well. A to vlastně učení této metody přináší být vlastně s tou dynamikou života a reagovat na tu dynamiku života. I mean, when we look at the whole word craniosacral biodynamics, it's really a mouthful. Když se podíváme na celý ten výraz kraniosakrální biodynamika, tak toho má člověk plnou pusu. And it's like then we would almost need to look into history, how that developed into the form that it is today. A museli bychom se podívat do historie, jak se to vlastně vyvinulo do té formy, kterou to nyní má. Jak je to zhruba stará metoda? How old is this method approximately? Well, if you look at the origin of the beginnings, když se podíváme na úplný původ, na její kořeny, you would really need to look at the end of the 19th century with the study of osteopathy. Tak se díváme na konec 19. století, studium osteopatie. And the study of life forces in action in the human body. A studium životních sil, působení životních sil v lidském těle. The studies of how nature in human bodies is manifesting. A studium toho, jak se v lidských tělech vlastně projevuje příroda. So in a way, the term craniosacral biodynamics is relatively new. Takže ten termín kraniosakrální biodynamika je relativně nový. And it tries to identify the forces of nature as they form and maintain the human body. A snaží se vlastně označit ty síly přírody, které utvářejí a udržují lidské tělo. But when we look at how nature forms us and maintains us, když se podíváme na to, jak nás příroda utváří a jak nás udržuje, part of that truth is found like thousands of years ago. Tak část tady této pravdy, ta je známá prostě už tisíce let. You know, in different traditions, they're talking about the forces of life manifesting into the body. V různých tradicích se hovoří o silách života, které se projevují v těle. And nowadays we are looking at that from the development of the embryo. Dnes se na to díváme od vývoje embrya. Where is this term biodynamic comes from? Z kterého vlastně tady ten termín biodynamika pochází. How the forces of life, biodynamics, jak se síly života, biodynamika, use matter to create a functional human body. Jak vytvářejí hmotu tak, aby vytvořili funkční lidské tělo. Aha, takže kraniosakrální biodynamika začíná už u toho plodu. So craniosacral biodynamics starts with the fetus already? Oh, craniosacral biodynamics is a view of how nature forms us and keeps us. Kraniosakrální biodynamika je pohled na to, jak nás příroda vytváří a jak nás udržuje. So it wants to describe the vision. Chce vlastně popsat ten pohled. That the body is not just a piece of machinery put together. Takový pohled, že tělo není jen nějaký stroj, který byl daný dohromady. But that is enlivened by a living force. Ale že je oživované živou silou. That makes the body self-organized, self-repairing. Která vytváří tělo, které samo sebe organizuje a je schopno samo sebe opravit. And the method craniosacral biodynamics A metoda kraniosakrální biodynamika learns to recognize those forces učí, jak rozpoznávat tyto síly and help the body tap into those forces a pomáhá tělu napojit se na tyto síly for the well-being of the person. pro dobro toho daného člověka. To zní jako, že má veliké možnosti. That sounds like it has a lot of potential. Go ahead. Potential. Yes, it has a potential in itself as a work. Ano, tato práce sama o sobě má velký potenciál. And it supports the potential of the persons we are working with therapeutically. A zároveň podporuje potenciál toho člověka, s kterým terapeuticky pracujeme.
And I think it also supports the potential of the practitioner, the therapist. A zároveň taky podporuje potenciál samotného terapeuta, toho, kdo praktikuje tuto metodu. Because when you do work with life forces in action, you are also being touched as a therapist. Protože když pracujete s působením životních sil, tak se to dotýká i vás jako terapeuta. So you see, Craniosakrální biodynamics is about how do you find the health which is there. Kraniosakrální biodynamika je tedy o tom, jak najít zdraví, které tam je. How do you feel with your hands in the body? How the health show? Jak můžete cítit rukama v těle, jak se projevuje zdraví. So when the practitioner orients towards the health of the patient, takže když se praktikant orientuje na zdraví pacienta, they'll have to do it from a place of orienting to the health in themselves. Musí to vycházet z místa, kde se sám orientuje na zdraví sám v sobě. And in that way it's beneficial for both. A tímto způsobem je to prospěšné pro ně pro oba. To je hezký. That sounds nice. Yeah. No jak obvykle s těmi pacienty pracujete, nebo? So how do you usually work with the patients? Well, it is an approach where people are being touched. So it is a touch therapy. Při tomto postupu tady dochází k doteku, je to doteková terapie. So if I would be very practical and say there's a massage table. Takže z velice praktického hlediska je tam masážní stůl. After an initial talk, people lie down fully clothed. A po počátečním pohovoru si klient lehne, zůstává oblečený. And the practitioner gets in touch when the client is ready for that with a very, very light touch. A klient praktikant přistoupí ke klientovi, až když je klient na to připraven, vejde s ním do kontaktu velice jemným, lehkým dotekem. So the lightness of the touch and the stillness of the touch is actually one of the important features of this work. Yeah. Takže takovým jedním z velice důležitých znaků tady této práce je právě lehkost a klid toho doteku. You see the lightness and the stillness of the touch that the therapist is offering allows listening. Protože lehkost a klid doteku, který ten terapeut poskytuje, umožňuje vlastně naslouchání. It's a receptive, afferent listening touch that takes in information. Je to přijímající, aferentní, naslouchající dotek, který do sebe pojímá informace, přijímá informace. And we're listening to that information that is given to us from the body through its own involuntary motions, very subtle inner motions. A my nasloucháme informacím, které tělo nám předává prostřednictvím bezděčných, velice jemných vnitřních pohybů. So that listening lets us recognize the inner rhythms, the organizations that are present that talk to us about health. To naslouchání nám umožňuje vlastně rozpoznávat vnitřní rytmus a tu vnitřní organizaci, která vypovídá o zdraví. And in that way, the peculiarity of Craniosakrální biodynamics is specifically this, what Badrena was just saying. A v tom, co Badrena teď řekla, vlastně spočívá ta zvláštnost, ta specifičnost kraniosakrální biodynamiky. Generally, body works Všeobecně práce s tělem are oriented biomechanically. je orientovaná biomechanicky. So the practitioner moves the body, takže praktikant pohybuje tělem, feels what does not move properly, prociťuje, kde se něco nehýbe, jak má. It does an action to the body. A pak nějakým způsobem působí na to tělo. And the body needs to adjust
to the impulse of the practitioner. A tělo se musí přizpůsobit impulzu, který vynaložil praktikant. And it doesn't matter how subtle that is, it's still a biomechanical intervention. Nezáleží na tom, nakolik je to jemné, ten zásah, přesto stále je to biomechanický The zásah. biodynamic approach is the other way around. Biodynamický přístup je vlastně opačný. The practitioner learns to listen what are the forces that move from inside the body. Praktikant se učí naslouchat, jaké jsou ty síly, které se pohybují znitra toho těla. And help those forces to maintain organization towards what we are designed to be. A pomáhá těm silám udržovat organizaci tak, abychom mohli být tím, čím máme být, tak jak jsme jakoby navrženi. So it's the practitioner that responds to the request of the body. Takže praktikant vlastně reaguje na požadavek těla. Instead of the body to the request of the practitioner. Namísto, aby tělo reagovalo na požadavek terapeuta. I want to say something here about the training of the practitioner. Já bych tedy ráda ještě něco podotkla k výcviku praktikantů. So all the people that practice this approach, they go through a very rigorous training of perception. Všichni lidé, kteří praktikují tento přístup, vlastně procházejí velice rigorózním výcvikem, co se týče percepce, tedy jejich vnímání. Yeah. So the refinement and the polishing of perception takes quite a long time. A trvá hodně dlouhou dobu, než si opravdu zjemní to svoje vnímání, tu schopnost percepce. So people need to have dedication, determination, patience. Takže je nutné, aby takoví lidé byli opravdu odhodlaní, aby měli trpělivost. And love for life. A také, aby milovali život. You need to love life because you want to see it in all living things. Musíte milovat život, protože je zapotřebí, abyste ho viděli ve všech živých bytostech. It's not something to learn in a weekend. Nedá se to naučit během jednoho víkendu. It's not a technique. Není to technika. That would be easy to teach. To by bylo snadné vyučovat. It is really principles. It is working with life forces that we cannot manipulate and do not want to manipulate. Jsou to principy. Jedná se o práci s životními silami, které nemůžeme manipulovat a nechceme je manipulovat, které se ani nedají manipulovat. Můžou mít takové něžné doteky opravdu velký vliv na toho klienta. Není to hodně o tom, že se to dotýká pouze těch subtilních, jemných věcí. Může to mít pak vliv i takový, který má i ta mechanická masáž? Can such gentle, light touch have a real effect, a physical effect? Isn't it only working on the subtle level? Can it really have such effect as the mechanical approach? I love this question. You also wanted to jump. Oh, you know, I don't know how many stories you want to tell. Nevím, kolik příběhů tady můžeme povyprávět. But this work has a very profound effect on the function of the physiological function. Tato práce má velice hluboký účinek na fyziologickou funkci. So when you look physiologically, so if you look for what happens with the body, takže když se podíváte z fyziologického hlediska na to, co se děje s tělem, it actually reminds the body of its original project, of its original matrix. V podstatě to připomíná tělu jeho původní matrici. And the physiology that when we're looking at how a body regulates itself, a fyziologie, když se díváme na to, jak se tělo samo reguluje, and how sometimes in our day and time the body is very dysregulated, a na to, že v současné době jsou naše těla velice špatně regulovaná. There's a lot of stress, protože zažíváme spoustu stresu. digestion that doesn't work, sleeping that is difficult. Špatně fungující trávení, špatný spánek. So the more subtle the approach, the easier the function can return
to its normality. Čím jemnější je vlastně ten dotek, tak tím snadněji se může funkce navrátit do toho normálního stavu. So on a physiological level we can say it supports self-regulation of the autonomic nervous system, of the endocrine system, of the immune system. Takže na fyziologické úrovni můžeme říct, že podporujeme imunitní systém, funkce imunitního systému, endokrinního systému. The whole perceptual system is supported and regulated. Celý percepční systém je taky podpořen a regulován. So a very profound return to health is possible. Takže and is observable. Je umožněný a je pozorovatelný hluboký návrat ke zdraví. A jak na to reagují klienti? How do the clients react? They love it. Moc se jim to líbí. It's a very pleasant method to receive. Je to velice příjemná metoda, je příjemné tady tuto metodu zažít. There is no invasive techniques. Nejsou tam žádné invazivní techniky. But it's a very interesting method to receive because it turns the attention of the client inside. So they're oriented to themselves. Je to velice zajímavé vlastně tuto techniku zažít, protože ona orientuje klienta do jeho vlastního nitra, obrací ho to dovnitř. So it also helps a person to be more present to themselves. Takže to pomáhá tomu danému člověku, aby byl více přítomný sám v sobě. Or get more interested in themselves. A nebo aby se o sebe začal víc zajímat. So people love craniosacral biodynamics because it is a journey of self-discovery as much as self-healing. Lidé mají kraniosakrální biodynamiku nesmírně rádi proto, že to je vlastně taková cesta sebeobjevování, stejně jako cesta sebeléčení. And to go back to that part of the question that you asked just a moment before. A teď bych se vrátil k části otázky, kterou jste položil před chvílí. When you said, how is it possible such a small action has consequences? Když jste říkal, jak je možné, že takové malinké působení může mít tak velké důsledky. That's crazy, but it really works that way if you think about it. Je to šílené, ale opravdu tak funguje. And that's one of the things that people have the most difficulty in the beginning. A je to jedna z věcí, s kterými se lidé nejvíc potýkají na začátku. Because we are using therapy to be doing big movements. Protože jsme zvyklí na to, že terapie s námi provádí velké pohyby. And sometimes they work on, they perform some changes. A takové někdy fungují, někdy opravdu vykonají nějakou změnu. But craniosacral biodynamics works more on the metabolic level. Ale kraniosakrální biodynamika funguje více na metabolické úrovni. And on the change of the level of the organization of the cells, if you wish. A na úrovni změny, na úrovni metabolismu buněk. And on the interchanges with the fluid system, within and without. A výměn v tekutinovém systému uvnitř i mimo. So in terms of fractals, takže když budeme mluvit z hlediska fraktálů, a small change in the organization and in the way the cells communicate, malá změna v organizaci toho, jak spolu buňky komunikují, it's much more powerful in the long run. Je potom dlouhodobě mnohem silnější, because it has a cascade effect. Protože má kaskádový efekt. If you do a bigger movement, když děláte větší pohyby, you might change the dynamic of a joint for a short period. Můžete změnit dynamiku kloubu na kratší dobu. But if the function of the cells is not reorganized, ale pokud nedojde k přeuspořádání funkce buněk, slowly the body will go back to the old habit. Tak pomalu postupně se tělo vrátí do toho starého návyku. Pomáhá ta metoda také s psychickými potíži? Does this method also help with mental diseases? Well, you see, when you talk about mental disease, it's a big label. Yeah, actually you said difficulties. Challenges. Okay. So you're looking at pathological psychiatric illnesses or mental instability and growth. Já jsem myslel spíš tu mentální nestabilitu.
more of a mental instability. Instability, yeah. Well, you see, any system that is unstable Jakýkoliv systém, který je nestabilní, on the level of, on the physical level, on the mental level, on the emotional level, ať už je to na úrovni fyzické, nebo emocionální, nebo mentální, on a spiritual level, nebo na duchovní úrovni, it is out of balance. je vlastně mimo rovnováhu, není v rovnováze. So the work is oriented to help the organism in its fullness, in its holistic aspect, to return to the balance that it actually is searching. Takže práce je orientovaná na to, aby pomohla organismu jako celku holisticky navrátit se do své rovnováhy. So it does support the person on the mental level as much as it does on the physical level, because the interrelationship is there. Takže pomáhá danému člověku na duševní úrovni stejně tak jako na fyzické, protože je to vzájemně velmi propojené. Because if you look at the mental level and you need to look into the functions of the whole central nervous system and the whole neurobiological function. Když mluvíme o mentálním zdraví, tak se musíme dívat na funkci vlastně celé centrální nervové soustavy a neurobiologie. This work is very strongly oriented into having an effect on a neuroaffective result, so it affects the neural functions very strongly. Tady tato práce je skutečně velice orientovaná na neuroafektivní výsledky. To znamená, že podporuje i tady tuto funkci. Takže we have the experience and the practice. My máme takovou zkušenost z praxe. Then when you give a body the chance to orient towards its organizing principle, že když dáte tělu příležitost, aby se rozpomenulo, aby se orientovalo na svůj organizující princip, the body will always choose the best function for which it was designed. Tak tělo si vždycky najde tu nejlepší funkci, pro kterou bylo stvořeno. And the craniosacral practitioner does not have the arrogance to think to know what is best for the person. A kraniosakrální biodynamický praktikant nemá takovou aroganci, že by si myslel, že on ví, co je pro daného člověka nejlepší. He just learned that there is a higher intelligence in nature. Pouze se dozvídá nebo ví, že v přírodě působí vyšší inteligence, that designed us a particular way to function at our best. Která nás vytvořila určitým způsobem, abychom fungovali jak nejlépe můžeme. And when the individual's connection to that natural organization, natural impulse is reestablished. A když se naváže vlastně spojení toho daného jedince tady s tou přirozenou organizací. So all the different systems, physical, spiritual, mental, fluidic, they all benefit because they get more coherent. Mají z toho prospěch všechny ty různé systémy, ať je to systém fyzický, mentální, tekutinový, protože vcházejí do větší koherence. And that's actually the big word that I would like to underline, that more coherency is being observed within the functional level, within the mental, and in the interrelationship. So the coherency is a big word that we use to describe the effect of the work. People come to more coherency in themselves. Koherence, to je slovo, které bych velmi ráda zdůraznila, protože opravdu tato práce podporuje koherenci, tedy soudržnost jak fyzické, tak mentální sféry. A tato práce vlastně pomáhá lidem, aby zažívali ve svém životě větší koherenci. To slovo se těžko překládá, soudržnost, jakoby ten... This word is difficult to translate, yeah. Coherency. Yeah, sometimes I need to look that in English that we use words that give a clearer meaning. So
harmonious cooperation and communication between all the different elements of one system. Vlastně to znamená harmonickou spolupráci a komunikaci mezi různými prvky daného systému. Je ten výsledek u toho pacienta trvalého charakteru, a nebo je to, řekl bych, dočasné zlepšení? Is the result in the patient of permanent nature or is it just temporary improvement? It really depends on the nature of the difficulty that the person is dealing with. Záleží na druhu potíží, s kterými se daný člověk potýká. And also, you see, we are looking at this as a in a way of being. My na to pohlížíme jako na způsob bytí. If a person is living in an environment which is constantly bombarding them with interferences and noise, pokud člověk žije v takovém prostředí, které ho neustále bombarduje nějakými zásahy zvenčí, nějakým hlukem, of course the therapy will help the person to reconnect to their neutral and their organizing factors. Tak terapie samozřejmě danému člověku pomůže, aby se spojil se svým stavem neutrálu a se svými organizujícími faktory. But that person will always have to spend their energy into dealing with the environment. Ale daný člověk pořád vždycky bude muset ještě znovu vynaložit energii na to, aby se vypořádal s tím svým okolím. So it really depends on many factors. Takže záleží to na mnoha faktorech. Maybe I can add to that. You know, when you ask for permanent changes, I do think that they're permanent changes. You might not see it always on the level that you expect. Když se ptáte na permanentní změny, věřím tomu, že k permanentním trvalým změnám dochází, jenom ne vždycky jsou vidět na povrchu. Yes, maybe it is true that knee will never hurt anymore. Ano, je možné, že to koleno už nebude nikdy bolet. But the changes that are even more fascinating for me is to how people see themselves in life. Ale ty změny, které jsou ještě pro mě mnohem víc fascinující, se týkají toho, jak lidi vnímají sami sebe v životě. How they might rediscover joy. Jak třeba znovu objevují radost. Or compassion. Nebo soucit. So there's like the changes might be in the direction of the light is being turned on and there is enthusiasm again for a project. Ty změny mohou být takové, jako by se najednou zase rozsvítilo světlo, najednou je tam to nadšení pro nějaký projekt. So we see that when more vitality is available, that the changes that people go through are towards being more in touch with who they really are. Takže vidíme, že když je k dispozici větší vitalita, tak ty změny potom směřují více k tomu, že lidé se mohou blížit tomu, kým skutečně jsou. And one thing we also need to remember is that in nature and life everything always changes. A je důležité si připamatovat, že v životě a v přírodě se všechno neustále mění. And when something gets permanent, it's actually pathological. A jakmile se něco stane permanentní, tak je to vlastně patologické. Vnímáte tuto metodu jako pomoc pro ostatní, anebo v ní vidíte i něco, s čím chcete zůstat a využívat těch jejich možností na pořád? Do you see this method as a way of helping others or as something that you want to stay with and use forever? For me personally? Pro mě osobně? Yeah, or for the practitioners? For the clients. Pro ty pacienty, pro vás a pro ty pacienty hlavně mě zajímá. For you and for the patients, for the clients. So do I see the method? Can we have the question again? Ještě Jestli svým klientům byste tuto metodu nabízeli jako něco, co jim pomůže, anebo jestli byste jim to dali jako něco, co je může doprovázet během jejich životní cesty. Would you offer this method to your clients as something that helps them now or as something that can accompany them through life? Oh, both. It is fantastic in acute situations
where you need to support somebody in when they had a traumatic event, surgery, an accident, something immediate. It really helps to manage that. Je to fantastické v akutních situacích, kdy člověk třeba prochází buď nějakým úrazem nebo prodělal chirurgický zákrok, nějakou operaci a tato metoda jim může pomoci se s tím vyrovnat. It is as fantastic to accompany somebody, on their journey through life. A stejně tak fantastická je jako doprovázení toho člověka celým životem. I love working with people that I consider travelers on the path. Velice ráda pracuji s lidmi, které považuji za souputníky po této cestě. And personally, I really hope that somebody will accompany me with craniosacral biodynamics when I'm on my way out. A já osobně doufám, že bude někdo, kdo mě doprovodí s kraniosakrální biodynamikou, až já sama budu odcházet. Because we do have quite a lot of people that work, on both ends of life. I mean, we are very much interested in supporting newborns and families. My vlastně máme spoustu lidí, kteří pracují na obou těch koncích života. Máme lidi, kteří velice se zajímáme o práci s novorozenci na začátku života. I would just here put a word in and say every newborn should get a craniosacral biodynamic evaluation and session for a good start, a good ignition into life. Tady bych hrozně moc chtěla zdůraznit, že každé novorozené dítě by mělo mít možnost zažít kraniosakrální biodynamické vyhodnocení a ošetření, tak, aby mělo dobrý start do života, aby skutečně zažilo ten zážeh do života. And then on the other side we have a lot of practitioners that are specializing in working with terminal ill patients and end stage patients. A na druhou stranu máme spoustu terapeutů, kteří pracují s lidmi, kteří trpí terminálním stádiem nějaké choroby a už jsou vlastně na konci té své cesty. Because it facilitates transitions. Protože tato metoda může usnadnit přechod. Which is also part of nature. Coming and going is part of the nature of the body. Protože i to je součást přírody. Přicházet a odcházet, to je vše součást přírody. Přemýšlím, co ještě dodat. I'm thinking about what to add. Yeah. Já jsem myslel, jestli byste nechtěli třeba uvést alespoň jeden nějaký hezký příklad nebo zajímavý případ pro vás. I was wondering whether you might want to add some interesting case that was interesting for you. Well, I was just thinking, when I'm talking about all these different situations. Zrovna jsem přemýšlela, že když tady tak popisuji ty různé situace. I think what is especially satisfying is to see that I don't want to call them hopeless cases, but it's these people that have been everywhere, and have a really strong challenges. Co je nesmírně uspokojující, když se setkáte s lidmi, nechtěla bych je nazvat beznadějné případy, ale jedná se o případy lidí, kteří už vyzkoušeli všechno, byli všude. Like disabling migraines. Třeba trpí takovými migrénami, které jim úplně znemožňují. Not functional in life. Nemohou fungovat v životě. And then you see them slowly returning to life. A pak vidíte tyto lidi, jak se pomalinku navracejí do života. So biodynamics really shines in these moments where everybody gave up. Everybody else gave up, Biodynamika skutečně může zazářit v těchto případech, kde všechny ostatní metody už to vzdali. Možná na závěr bychom mohli teda nabídnout lidem cestu k těm terapeutům, kteří byli vyškolení od vás a
ukázat, kde je vlastně můžou najít. Perhaps for the closing we could offer the viewers how they can find the trained practitioners and let them know how they can approach them. Sure, yeah. We've been doing trainings here in Czech Republic. My tady provádíme výcvik v České republice. So there are a bunch of really well-trained people. A je tady už skupina velmi dobře vyškolených lidí. And yeah. Maybe we can blend in some web pages where people can find it. Možná bychom do toho mohli vnést nějaké webové stránky, kde je můžou případně zájemci najít. And there is also a Czech Association for Craniosacral Therapy, Biodynamic Therapy being formed as we speak. A právě teď se také vytváří asociace praktikantů kraniosakrální biodynamiky. So there is a lot of movement, and we would like to support people to really find a good practitioner, and people that are working here, we can also find them through Standa's contacts. Takže děje se toho spousta a rádi bychom vyzvali a podpořili lidi, aby skontaktovali třeba Standu a zjistili si přes něj tady tyto kontakty. Dobře. Takže já myslím, že se k tomuto přání teda připojíme asi, že? A uvedeme teda kontakt, kde je možný terapeuty najít. Je to tak? Joining with this request and we'll add the contacts. Každopádně vám moc krát děkujeme, že jste k nám přišli. We thank you very much for joining us. It was fantastic, thank you. It was a pleasure to be able to express our ideas here. Jo, a my se budeme těšit na ty účinné a velice něžné doteky. And we will be looking forward to those effective and very gentle touches. Yes. Thank you. Thank you very much. So, Andrejana has this idea and wish to introduce us to the state of the practitioner as we do in the training. So, you were planning to do a little guided meditation for that? Yeah, takže Patrina měla takový nápad a přání, že by nás chtěla uvést do toho stavu praktikanta, do kterého praktikant musí vstoupit, aby mohl tuto metodu provádět a provede za tím účelem tady takovou řízenou meditaci. Yeah, and I think for that maybe it's better if you and the translators are together. Možná to bude lepší, když si tady překladatelka přisedne přímo k Patrina. So I'm going to move myself from the back Takže direction. já se přesunu. Yeah, and that's also an invitation for anybody that might be listening in. Toto je i pozvánka pro kohokoliv, kdo se na nás dívá nebo nás poslouchá. From listening to our explanations and our work to start to listen more in. Pokud jste poslouchali o naší práci, o tom, co jsme tady říkali, abyste teď mohli začít poslouchat více ze svého nitra. So let's just take a moment to start to sense our body sitting the way it is sitting right now. Takže teď si zkuste procítit svoje tělo, tak jak tady teď sedíte. And adjust in a way that you feel relatively at ease. A přizpůsobte se tak, abyste se cítili relativně v pohodě, příjemně. And sometimes it's helpful to use the breath of air that we breathe in and out to let us come to the inside. A někdy nám k tomu, abychom se dostali dovnitř, pomáhá náš dech, náš nádech a výdech. And pay a bit more attention to the out breath for a moment. A
teď chvilku věnujte více pozornosti výdechu. And as you breathe out, you might sense your body settling a bit more, landing a bit more. Při výdechu můžete cítit, že se vaše tělo více usazuje, že tak více přistává. And with each out breath, connecting more to the earth. A s každým výdechem se více propojuje se zemí. Breathing out what might be in the way of being present. Vydechujete všechno to, co vám brání v tom, abyste byli přítomní. And as you're breathing in, a když se nadechujete, noticing how the breath is moving your body. Všimněte si toho, jak dech pohybuje vaším tělem. Maybe lifting it up a little bit more. Jak ho možná trošku povznáší. Connecting us to that upright sensation inside. A propojuje nás s tím vzpřímeným pocitem uvnitř. So between the breathing out and the connecting down. Takže mezi výdechem a propojením směrem dolů. And the breathing in and the connecting up. A mezi nádechem a propojením směrem nahoru. You might find that connection that lets you feel centered inside. Tam můžete najít to propojení, které vám dává pocit vnitřního vystředění. Maybe it's a sense of midline. Může to být pocit středové linie. Maybe it is a place where you feel centered. Možná je to místo, kde se vycítíte vystředění. Could be the belly. Může to být v břiše. Or the heart. Nebo v srdci. So settling into a place where you feel at ease and relatively okay. Usaďte se tedy do místa, kde se cítíte relativně v pohodě a příjemně. And noticing how your awareness can widen and spread out from there. A všímejte si, jak se vaše vědomí odtud může rozšiřovat a roztahovat. So that you might become aware of your whole body. Takže si můžete začít být vědomí celého svého těla. The surface of the skin. Jeho povrchu, kůže. And it's that centeredness. A je to tato vystředěnost, Groundedness. uzemněnost, The inner orientation. vnitřní orientace. And at the same time a certain spaciousness. A je tam zároveň i určitá prostornost. That leads us to that inner state we call a practitioner neutral. A to je to, co nás přivádí do toho stavu, který nazýváme praktikantovým neutrálem. And it's from that neutral place a practitioner would go into contact. A právě z tohoto neutrálního místa vychází praktikant, když vstupuje do kontaktu. So maybe for a moment just notice how you're doing now. Takže si teď chvilinku všímejte, jak se cítíte právě teď. And then taking another deep breath or two. A pak se znovu několikrát zhluboka nadechněte. Sensing your arms and your legs. Procítíte si svoje paže, svoje nohy. And if you had your eyes closed,
starting to look out again. A pokud jste měli zavřené oči, tak se zase rozhlédněte kolem sebe. And that would be the completion of a short exercise that the practitioner is doing as a preparation before the session, maintaining a state during the session. A to je závěr krátkého cvičení, které praktikanti provádějí, než přistoupí k ošetření a stav, který navozují a udržují po průběh ošetření. Moc hezká a příjemná ukázka. A very nice and pleasant demonstration. A já se těším, až si to budu moct zažít celý. And I look forward to experiencing the whole thing. Thank you. Takže to byla ještě ukázka na závěr a takový přídavek a bylo to moc milé. Děkuji.